kdybyste vyplňovali do ruštiny nějakou křížovku a bylo tam autor příběhu Sherlocka Holmesa, tak byste tam asi měli napsat Arthur Conan Doyle. Ovšem, kdybyste tam napsali Petr Macek, pak to máte taky správně, protože Petr Macek je taky autor knížek jako Sherlock Holmesovi. Petře, hezké ráno. Děkuji za pozvání, dobrý den. No je to vůbec zvláštní, protože jako ta legendární postava, kterou má každý spojený právě s tímhle slavným jménem. No a jak to tedy je možné, že vy píšete originální příběhy Sherlocka Holmesa? Jak se to může člověk dovolit? Úplně jednoduše. Ono jednak mi to dovoluje autorský zákon, protože je takovou obecně známou věcí, že po smrti autora, když uplyne 70 let, tak vy si tu jeho postavu můžete půjčit pro nějaký svůj vlastní příběh. A v případě toho Sherlocka Holmesa je to ještě trošku specifický, protože Conan Doyle ještě za svého života vlastně dal Sherlocka v šanc všem, kteří by si ho chtěli napsat. On řekl takovou slavnou okřídlenou větu, klidně si ho oženíte, klidně ho zabijte, dělejte si s ním, co chcete. Takže už více než 100 let různí takovýhle milovníci Sherlocka po celém světě tu postavu používají do svých románů. A je jich hodně? Myslím, že jsou jich stovky. Jsou jich stovky po celém světě. A Čechů zas až tolik není. Nejslavnější Čech byl Rudolf Čechura, kdysi taky předseda České společnosti Sherlocka Holmesa. A vím ještě o jednom, ale myslím, že v poslední době, v posledních desítkách let, jsem to asi sám, co se týče těch románů. Jo. Petře, a jak vy osobně vnímáte tu hlavní postavu z příběhu? Mně je s ním hrozně dobře, protože on patří do té, v dobrém slova smyslu, pomalý doby, do doby bez počítačů, bez SMSek, bez e-mailů. Místo elektřiny je tam pára, místo aut jsou tam koňský povozy, je to takový všechno bez spěchu a byť jsou tam vraždy, tak je to takový hrozně easy. Ty vraždy jsou fajn. Chtěl byste třeba si někdy zažít pár dnů, řekněme týden, vyměnit tu dobu a být součástí téhle? Ono to má svoje pro i proti. Samozřejmě ta doba pro nás má svoje kouzlo a jak si uvědomíte třeba hygienické podmínky nebo sociální podmínky té doby, tak by se vám tam asi úplně dlouho nelíbilo. Má to i plusy, i minusy. Máme to tak zromantizované, že jo, přesně v těch knížkách, filmech a podobně. My vidíme tu petrolejku a ten krb a tu dýmku a tu vůni toho kouře, ale těch vůní tam asi bylo trošku víc, když si představíte ty povozy na těch ulicích dlážděných, co všechno z těch koníků asi občas. No, nebudeme zabíhat do detailů. Ale dokážeme si představit i tuhle stránku. Ale co je na tom zajímavé, že tohle je teda vaše vlastně ten český originál, že jo, tyhle ty dvě knížky. Český ale tamhle vedle jsou ty též knihy přeložené do angličtiny a italštiny. A to už asi se tak často neděje, že vlastně tenhle ten ryze britský fenomén vlastně přichází odinut zpátky tam. Měl jsem štěstí, byl jsem trošku drzej. Když jsem vlastně napsal tady ty knížky a vyšly v češtině, tak já jsem investoval nějaký peníze do anglického překladu. A neměl jsem tam žádný kontakty samozřejmě, ale šel jsem na to takovou úplně tou laickou cestou. Já jsem se do Google dal, kdo tak jako v Londýně vydává knížky se Sherlockem Holmesem. Našel jsem vydavatelství, který se na to specializovalo. Napsal jsem tam mail, dobrý den, já jsem nějaký Petr tady z Prahy, vyšly mi tady nějaký knížky se Sherlockem a nechal jsem si je přeložit, tak bych vám je chtěl nabídnout. A oni skutečně je přijali. Přečetli si to prostě. Přečetli si to. To je to hlavní, přečetli si to nejdřív samozřejmě tu první, ty další už potom šli své páry. Myslím, že první byla právě ten Sherlock, který se odehrává v Praze. To je asi zaujalo, že Kolemův stín, ano. Sherlock a vraždy na židovském městě. A potom už to šlo samo, no. Třeba dočkal jsem se i překladu do italštiny, shodou okolností tenhle měsíc v Itálii vychází druhý Sherlock můj. A to už šlo bez mýho přičinění, to už ty sami agenti si prostě vyhledávají, co je na trhu a stahují si to vlastně do svých zemí a rodných jazyků. Ono se to takhle zdá, jako že je to rychlovka, že je to jednoduchý někomu napsat, ale určitě to má nějaký proces, tak začal jsem ve 20:40. Jo, tak. Takže to trvá. A třeba jak dlouho trvala práce na té poslední knize? Ono se to zrychluje samozřejmě, člověk si osahá ty mechanismy a je to trošku přece jenom i řemeslo. Ten nápad samozřejmě musí být, někdy ten nápad přijde hned a někdy se s tím nápadem trápíte. Každý, kdo píše, tak vám řekne, že má dny, kdy napíše
x stránek za den a pak má dny, kdy jednu větu píše pořád dokola a maže ji a není s ní spokojený a pak je nejlepší se na to vykašlat a jet na 14 dní na dovolenou a ono to potom naskočí samo. Nedá se to takhle paušalizovat, nedokážu říct, jestli ty práce na té knížce trvá půl roku nebo rok, ale je to zhruba v tom řádu měsíců. Máte ale výhodu v tom, že vlastně říkal jste, že když to nejde, tak jdu na dovolenou, ale vy, když to nejde, tak začnete psát úplně jiný žánr. Ano. A tím vlastně to je taková taky dovolená s tím způsobem, že jo, když člověk zaměstnává mozek trošku jinak. To je dovolená tý určitý části tý mozkový hemisféry, nebo se vypnu, jak se to jmenuje přesně a zapnu tak. Co třeba? Zapnu třeba... Já jsem fanoušek komiksů, takže píšu komiksový scénáře. Vytvořili jsme s výtvarníkem Petrem Koplem dokonce českýho superhrdinu, jmenuje se Dech beroucí zázrak. A je to superhrdina v takovém supermanovském, batmanovském střehu. Je to prostě chlápek, který ovládá magii a lítá nad Prahou a bojuje. Jsme nevymýšleli nějaký originální záporáky, my jsme si řekli, že použijeme celou řadu postav z toho panteonu české mytologie, takže máme tam Bílou paní a zase Golema, vrátil jsem se ke Golemovi, doktora Fausta, vodníky. Jsou to takový modernizovaný, řekněme, český pohádky, ale hozený do toho superhrdinského střihu, aby to bylo blízký těm dnešním teenagerům nebo dětem, řekněme. Zajímá je to? Já porovnání, myslím, že oni samozřejmě máme docela hezký reakce. Avengers a podobně. Ano. A tohodle my jsme se chtěli chytit, nebo možná si na tom trošku svést, se přiznám, ale já jsem byl fanoušek tady těch komiksů dávno předtím, než to bylo v takhle módě, jak je to dneska. Už od 90. let jsem četl takový ty Spider-many, co tady vycházely, takže jsem vždycky chtěl. Vždycky se mi líbilo, že tam rozmlátějí New York a já jsem si říkal, že máme tolik krásných staveb, který bychom mohli rozmlátit u nás. Takže vlastně první díl toho zázraka jsme odstartovali tím, že vybuchne Národní muzeum. Což vyšlo, ten sešit vyšel zrovna v době, kdy skutečně Národní muzeum vyhořelo a museli jsme hodně vysvětlovat, že to není součást našeho marketingu. To věřím. Čemu se věnujete třeba teď, co teď píšete? Jedna věta poslední. Já jsem ještě novinář, takže píšu životopisy a teď jsme se domluvili s Hankou Zagorovou, která bude mít 6. září půlkulatý jubileum. Nebudu říkat jaký, ale stvořili jsme její životopisnou knížku. Petře, moc děkujeme a přejeme mnoho tvůrčí invence. Díky za návštěvu. Děkuji za pozvání.